30. ledna 1933. Adolf Hitler je jmenován německým kancléřem a tím končí německá demokracie. Nacisté vycházející z rasistických a autoritářských ideí omezují základní svobody a usilují o vytvoření společenství, které by sjednotilo všechny společenské vrstvy a regiony Německa pod jedním vůdcem. Málo kdo však ví, že vůdce je celoživotní hypochondr, který trpí kožními i zažívacími problémy, jako je nadýmání, a od roku 1936 se svěřuje do péče šarlatánského lékaře, který mu ordinuje psychoaktivní drogy, jako je heroin, kokain a pervitin, což má vážný dopad na jeho duševní zdraví. Tento lékař bude Hitlerovi až 20krát denně píchat injekce s léky, toniky, vitamíny a dalšími látkami na každou z jeho nemocí a zůstane u svého vůdce až do jeho hořkého konce. Jmenuje se Theodor Morell. Theodor Gilbert Morell se narodil 22. července 1886 v Traisu, okrsku Münzenbergu, který byl tehdy součástí německého císařství, jako druhý syn učitele základní školy. Poté, co Theodor vystudoval medicínu v Grenoblu a Paříži, absolvoval v roce 1910 v Mnichově stáž v oboru porodnictví a gynekologie. Po dokončení doktorského studia v květnu 1913 získal Theodor Morell plnou lékařskou licenci. Před vypuknutím první světové války 28. července 1914 pracoval Morell 9 měsíců jako lékař na výletní lodi. V roce 1915 byl povolán do armády a nasazen jako lékař. Nicméně brzy se u něj rozvinulo onemocnění ledvin a následující roky strávil částečně po vojenských nemocnicích a zčásti jako lékař v zajateckých táborech. Počátkem roku 1918 byl propuštěn jako služebně nezpůsobilý, usadil se v Berlíně a založil si zde urologickou praxi a nabízel elektroléčbu. V roce 1920 se oženil s Hannelore Moller, bohatou herečkou. Manželství zůstalo bezdětné. Díky majetku své ženy Morell vybavil svou ordinaci nejmodernější lékařskou technikou a zaměřil se na nekonvenční léčebné postupy pro náročnější klientelu. Jeho postupy se staly módními pro léčbu kožních a pohlavních chorob. Jeho služby si vyžádaly některé světové královské rodiny, včetně perského šáha a rumunského krále. V roce 1933 se Morell stal členem nacistické strany. O dva roky později přestěhoval svou praxi na Kurfürstendamm, jeden z nejznámějších berlínských bulvárů, a sám sebe zde uvedl jako odborného lékaře pro kožní a pohlavní choroby. Mezi jeho pacienty patřila řada celebrit a politiků a také Hitlerův osobní fotograf Heinrich Hoffmann, kterému léčil kapavku různými komerčními přípravky. V roce 1936 mu Hoffmann domluvil návštěvu u Hitlera v Berghofu, což bylo horské sídlo Adolfa Hitlera na Obersalzbergu v Bavorských horách. Morellovi se podařilo pomoci vůdci s jeho gastrointestinálními problémy, jako byla například plynatost, kvůli níž byla většina jeho společenských večeří nesnesitelná. Jeho prdění bývalo nejhorší právě po večeři, proto Hitler často vstával od jídelního stolu a odcházel do svých soukromých prostor, což vyvolávalo značný údiv jeho hostů. Za jeho zády se vůdci říkalo také Der Fürzer, což znamená prdič. Morellovi se podařilo zmírnit Hitlerovu plynatost a získat pozici jeho osobního lékaře. Díky předepsaným lékům od Morella také Hitlerovi vymizela vyrážka na nohou, která se u něj objevila. Hitler byl přesvědčen o Morellově lékařské genialitě a brzy ho zařadil do svého nejbližšího společenského okruhu. Někteří historikové tento fakt dávají do souvislosti s Morellovým věhlasem v Německu, který získal díky úspěchům při léčbě syfilidy spolu s Hitlerovými vlastními obavami z této nemoci, kterou si úzce spojoval s Židy. V Morellových záznamech byl Hitler vždy uveden jako pacient A. Zatímco vůdce byl svým novým lékařem nadšen, jiní vysoce postavení nacisté na něj měli jiný názor. Hermann Göring, vrchní velitel německého letectva Luftwaffe, a Heinrich Himmler Morella zavrhovali jako šarlatána.
Hitlerův hlavní architekt Albert Speer ve své autobiografii z roku 1969 uvedl, že když mu v roce 1936 zlobil krevní oběh a žaludek, zavolal si do Morelovy soukromé ordinace. Po povrchním vyšetření mu Morel předepsal probiotika, dextrózu, vitamíny a hormonální tablety. Pro jistotu se Speer poté nechal důkladně vyšetřit u specialisty na interní medicínu na Berlínské univerzitě, který mu sdělil, že nemá žádné organické poruchy, ale nervové příznaky způsobené přepracováním. Poté, co Speer zpomalil tempo, příznaky polevily, ale aby snad neurazil Hitlera, předstíral Speer, že pečlivě plní Morelovy pokyny. Speer charakterizoval Morela jako oportunistu, který, jakmile získal status Hitlerova lékaře, stal se ve své práci extrémně nedbalým a líným. Vůdce však byl se svým lékařem, který měl na každou jeho nemoc injekce nebo pilulky, spokojen. Když Hitlera trápila ranní malátnost, Morel mu píchal injekce s roztokem vody smíchané s látkou z několika malých zlatavých sáčků, kterou nazýval Vitamultin. Hitler vstával osvěžený a povzbuzený. Když dal Hitler jeden balíček Himmlerovi, ten okamžitě pojal podezření a tajně nařídil jednomu ze svých SS lékařů, aby ho nechal laboratorně otestovat. Zjistilo se, že obsahuje metamfetamin. Zatímco v nízkých až středních dávkách může metamfetamin u unavených jedinců zlepšit náladu, zvýšit bdělost, koncentraci a energii, ve velmi vysokých dávkách může vyvolat psychózu, rozpad kosterního svalstva a způsobit záchvaty a krvácení do mozku. Chronické užívání vysokých dávek může urychlit nepředvídatelné a rychlé změny nálad, stimulační psychózy, jako je paranoia, halucinace, delirium a bludy, a způsobit násilné chování. Minimálně jednou nařídil Hitler zastavit svůj soukromý vlak, aby mu Morel mohl aplikovat injekci a nemusel se obávat, že se vlak bude otřásat. Hitler a jeho doprovod tento vlak používali k návštěvám různých front a válečných jednání. Kvůli bezpečnosti se používala přední a zadní část vlaku, aby se zabránilo případnému útoku. Morel se u Hitlerova doprovodu netěšil oblibě, neboť si stěžovali na doktorovo hrubé chování u stolu, špatnou hygienu a tělesný zápach. Hitlerova reakce na poslední problém zněla: nezaměstnávám ho pro jeho vůni, ale proto, aby se staral o mé zdraví. Hermann Göring, který byl sám závislý na morfinu, nazval Morela říšským vládcem injekcí a variacemi na toto téma, čímž narážel na to, že Morel se při řešení zdravotních problémů uchyloval k injekčnímu podávání drog a nadužíval je. Morel si vedl lékařský deník o lécích, tonikách, vitamínech a dalších látkách, které Hitlerovi podával obvykle injekčně až 20krát denně nebo ve formě pilulek. Většinou se jednalo o komerční přípravky, ale některé byly Morelovi vlastní směsi. Látky podávané Adolfu Hitlerovi zahrnovaly komerční jedy i psychoaktivní drogy jako heroin, kokain, adrenalin prostřednictvím očních kapek a metamfetamin, který se od roku 1938 ve velkém prodával v Německu jako lék bez předpisu pod značkou Pervitin. Pervitin se mezi německými vojáky začal hovorově nazývat štuka tablety a Hermann Göring pilulky, což byla uštěpačná narážka na Göringovu všeobecně známou závislost na drogách. Vedlejší účinky, zejména abstinenční příznaky, však byly natolik závažné, že armáda v roce 1940 jejich užívání prudce omezila. Historik Kaměňský řekl: voják, který šel do bitvy pod vlivem pervitinu, obvykle zjistil, že následující den nebo dva není schopen efektivního výkonu. Trpěl drogovou kocovinou a vypadal spíše jako zombie než jako velký bojovník. Musel se z vedlejších účinků zotavit. Někteří vojáci se změnili v násilníky a páchali válečné zločiny na civilistech, jiní dokonce napadali vlastní důstojníky. V roce 1941 bylo užívání pervitinu omezeno na lékařský předpis a armáda přísně kontrolovala jeho distribuci. Vojáci dostávali jen několik tablet najednou a byli od jejich užívání v boji odrazováni.
V roce 1939 se Morel neúmyslně stal součástí invaze v Československu. Krátce po půlnoci 15. března 1939 se československý prezident Emil Hácha setkal v Berlíně s Adolfem Hitlerem, který chtěl půl roku po anexi Sudet obsadit české země Čechy a Moravu. Hácha se Hitlerova plamenného projevu tak zděsil, že omdlel. Hitlerův tlumočník Paul Schmidt se zhrozil a řekl, jestli tady zemře, svět řekne, že jsme ho zavraždili. Theodor Morel však zkontroloval prezidentův puls a dal mu povzbuzující injekci, která Háchu probrala. Ačkoliv Morel tvrdil, že šlo pouze o vitamíny, je možné, že obsahovali také metamfetamin. Hitler později vzpomínal, že 66-letý Hácha okamžitě ožil do té míry, že se proti nám obrátil s novou energií a projevil ducha odporu, který mu předtím zcela chyběl. Hácha později vzpomínal, jak ho Hermann Göring vzal za ruku, jemně k němu promlouval a ptal se ho, zda je opravdu nutné, aby byla krásná Praha během několika hodin srovnána se zemí. Hácha nacistickým požadavkům ustoupil a ještě téhož dne ráno, 15. března 1939, v rozporu s Mnichovskou dohodou, vstoupila německá vojska do zbývajících českých částí Československa a nesetkala se prakticky s žádným odporem. Následujícího dne vyhlásil Hitler z Pražského hradu protektorát Čechy a Morava, přičemž Hácha zůstal v čele státu s titulem státního prezidenta, ale skutečnou moc měl říšský protektor Konstantin von Neurath, který působil jako Hitlerův přímý zástupce. 23. září 1941 Hitler Neuratha zbavil jeho aktivních povinností a každodenních pravomocí. Důvodem bylo, že navzdory pronásledování českých židů a tvrdému zásahu proti protestujícím studentům byla celkově jeho vláda na nacistické poměry příliš mírná. Neurath na papíře stále zůstával říšským protektorem, ale skutečnou moc měl v rukou Reinhard Heydrich, který byl 29. září 1941 jmenován jeho zástupcem. 27. května 1942 seděl Heydrich ve svém kabrioletu značky Mercedes, když českoslovenští parašutisté Josef Gabčík a Jan Kubiš tohoto nacistického architekta holokaustu smrtelně zranili. Morel byl jedním z lékařů, které Heinrich Himmler přivedl, aby těžce zraněného příslušníka SS ošetřili. Pravděpodobně kvůli Morelově nedobré reputaci mezi vysoce postavenými nacisty bylo ignorováno jeho doporučení léčit Heydricha sulfonamidem, což bylo rané antibiotikum. Místo toho Karl Gebhardt, hlavní lékař Heinricha Himmlera, léčil nacistického architekta holokaustu bez antibiotické terapie. U Reinharda Heydricha se rozvinula infekce a 8 dní po útoku zemřel. 20. července 1944 po neúspěšném pokusu o bombový atentát na Hitlera v jeho letadle se Klaus von Stauffenberg a další spiklenci pokusili o vraždu Adolfa Hitlera v jeho polním velitelství ve Vlčím Doupěti. Hitler byl zraněn, ale ani nezrušil své schůzky a zúčastnil se dokonce i setkání s italským fašistickým vůdcem Benitem Mussolinim, které se uskutečnilo téhož dne. Morel použil k léčbě Hitlera penicilín. Předpokládá se, že použil penicilín, který pocházel od spojenců, protože část čistého penicilinu, zaslaného do neutrálních zemí, jako bylo Španělsko, které sympatizovalo s osou, mohla být odkloněna a dostat se k lékařům vysoce postavených nacistů, včetně Theodora Morela. V roce 1944 vznikla mezi Morelem a doktorem Karlem Brandtem, který Hitlera navštěvoval od roku 1934, nepřátelská rivalita. Ačkoliv byl Brandtem a dalšími lékaři kritizován, Morel si vůdcovu přízeň vždy znovu získal. Stejně tomu bylo i v září 1944, kdy se u Hitlera objevila žloutenka. Ve stejném měsíci začal být doktor Erwin Geising, ORL specialista, který byl původně povolán k vůdci, kvůli jeho poškození ušních bubínků po výbuchu bomby při spiknutí z 20. července, nedůvěřivý k Morelově léčbě Hitlera.
z podezření, že zná příčinu žloutenky, si Geising úmyslně nadopoval některé z pilulek, které Morel nechával Hitlera denně ve velkém množství užívat, a zjistil, že mají mírně škodlivé účinky. Když je nechal analyzovat, zjistil, že obsahují strychnin a beladonu, a právě strychnin byl příčinou žloutenky. Geising o svých výsledcích informoval další dva Hitlerovi lékaře, Karla Brandta a Hans-Karla von Haselbacha, kteří to zase sdělili dalším členům Hitlerova týmu. Když se tato zpráva konečně dostala k Hitlerovi, byl rozzuřený. Prohlásil, že Morelovi a jeho léčbě naprosto důvěřuje, a všechny tři lékaře, Geisinga, Brandta a Haselbacha, propustil, přestože poslední dva jmenovaní s ním byli od prvních dnů jeho nástupu k moci. Morel ze svého vztahu s Hitlerem těžil i finančně. Během válečných let Morel koupil továrny, v nichž nechal vyrábět mimo jiné hormonální přípravky, vitamínové koncentráty a prášek proti vším zvaný Rusla. Tento odvšivovací prášek, který pro Wehrmacht, německou armádu, vyvinul sám Morel, se v řadě testů ukázal jako účinný, ale vojáci ho odmítali, protože vydával nepříjemný zápach a musel se používat suchý. Kvůli jednoduchému balení a skladovacím podmínkám, které vojáci měli, lék často navlhl a byl proto neúčinný. Na Hitlerův pokyn Wehrmacht ve velkém tento lék, který měl zabránit tyfu přenášenému vešmi, nakoupil. Z těchto obchodů, které uskutečnil díky svým vztahům s Hitlerem, vydělal Morel kromě ročního platu 60 000 říšských marek ještě miliony a vlastnil vily nejen v Berlíně, ale také v lázeňském městečku Heringsdorf u Baltského moře, a ke konci války dokonce nechal postavit třetí vilu v Berchtesgadenu nedaleko Berghofu, horského sídla Adolfa Hitlera. 16. ledna 1945 se Hitler zabydlel ve svém Führerbunkru pod říšským kancléřstvím, který se stal centrem nacistického režimu až do posledního týdne druhé světové války v Evropě. Jedním z obyvatel vůdcova bunkru byl Hitlerův věrný lékař Theodor Morel. V dubnu 1945 si Hitler denně dopřával mnoho prášků a četné injekce. Morelovi osobní poznámky popisují, jak Hitlera léčil v průběhu let, včetně poznámek jako injekce jako vždy a Eukodal, což byl raný německý obchodní název pro opioid oxykodon, vysoce návykovou a běžně zneužívanou drogu. Nástup úlevy od bolesti obvykle začíná do 15 minut a u přípravku s okamžitým uvolňováním trvá až 6 hodin. Objevují se však běžné nežádoucí účinky, které zahrnují nejen euforii, ale také zácpu, nevolnost, zvracení, ztrátu chuti k jídlu, ospalost, závratě, svědění, sucho v ústech a pocení. Závažné nežádoucí účinky mohou zahrnovat návyk a závislost, deprese nebo mánie, podrážděnost nebo halucinace. Zatímco třes a další příznaky Parkinsonovy choroby byly v dobových kronikách o Hitlerovi zaznamenány, Morel tuto diagnózu stanovil pouhé dva týdny před Hitlerovou smrtí. Když Adolf Hitler u příležitosti svých narozenin 20. dubna 1945 vítal členy Hitlerjugend, někteří se tvářili zmateně, dokonce zděšeně, když se vůdce s vyhrnutým límcem kabátu a jednou rukou třesoucí se v důsledku Parkinsonovy choroby propracovával řadou těchto dětí odsouzených k smrti. Většina z nich toho dne zahynula při obraně města před Rusy. Bylo to také naposledy, kdy se Hitler nechal vyfotografovat, než spáchal sebevraždu ve svém berlínském bunkru. Adolf Hitler povolil Theodoru Morelovi opustit bunkr, k čemuž mu posloužilo letadlo, které 23. dubna odletělo z Berlína. Morel však Hitlerovi zanechal léky, které Hitler užíval až do svého hořkého konce. 29. dubna 1945, kdy se vojska Rudé armády probojovala do vládní čtvrti v centru města, se Adolf Hitler během krátkého civilního obřadu oženil se svou dlouholetou družkou Evou Braun. Jí bylo 33 a jemu 56 let. O necelých 40 hodin později oba spáchali sebevraždu v obývacím pokoji bunkru. Braun se zabila zkousnutím a spolknutím kapsle s kyanidem a Hitler střelou do hlavy.
Když byl Morel 18. května 1945 zajat americkými jednotkami a vyslýchán, jeden z jeho vyšetřovatelů projevil znechucení nad jeho obezitou a označil ho za tlustého a postrádajícího hygienické návyky. Morel byl poté krátce držen v americkém zajetí v internačním táboře Dachau a vyslýchán kvůli své blízkosti k Hitlerovi. Tam se vyšetřovalo, zda se nedopustil válečných zločinů nebo zločinů proti lidskosti, ale vyšetřování nemohlo nic prokázat. Při výslechu Morel uvedl, že se prý v posledních dnech před pádem Berlína Hitler obával, že bude omámen a násilím odvezen z hlavního města. Během jejich posledního setkání Hitler na Morela křičel a říkal: myslíte si, že jsem blázen, pokusíte se mi dát morfium, vypadněte odsud, jste vyhozen, sundejte si tu lékařskou uniformu, jděte domů a chovejte se, jako byste se mnou nikdy neměl nic společného. 30. června 1947 byl v okresní nemocnici v Tegernsee hospitalizován Theodor Morel, lékař, který Adolfu Hitlerovi léta podával psychoaktivní léky a další látky, jež z něj udělali narkomana, s afázickou poruchou řeči, která byla důsledkem poškození mozku. Silně obézní a zdravotně podlomený Theodor Morel zemřel ve věku 61 let v nemocnici v Tegernsee 26. května 1948, 3 roky po smrti Adolfa Hitlera, kterému, jak později mnozí tvrdili, Morel poskytl lékařskou péči, jakou si jeho vůdce plně zasluhoval. Až do svého konce Morel nevěřil, že Hitler spáchal sebevraždu, protože, jak řekl, Hitler nebyl ten typ. Pro Theodora Morela nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.